Marvel chystá dámskou týmovku, Han Solo konečně dostal svoje jméno a Netflix investuje obří peníze. Zkrátka jsou tady nejnovější film news. Začneme na Netflixu. Tato služba původně fungovala jako videopůjčovna, která normálně nabízela filmy, které točily jiná další studia. Pak tato firma přešla na internet a do nabídky začala zařazovat vlastní obsah. Začínalo to seriály, pak se postupně začínaly objevovat i filmy a příští rok už by Netflix chtěl připravit rovnou 80 vlastních filmů. Nebudou to všechno samozřejmě blockbustery za nějakých 100 milionů, objeví se tam i spousta dokumentů a řekněme menších filmů, indie záležitostí někde třeba kolem milionu. Ale prostě to bude 80 kusů a tato firma hodlá investovat 8 miliard do vlastního obsahu v příštím roce. Letos to bylo miliard 6, takže opravdu ten vzestup je tam patrný. A proč vlastně natáčet tolik vlastních filmů? Protože hollywoodská studia už si zakládají vlastní služby a nechtějí toho Netflixu tolik nabízet, takže se jde do vlastního. Nejvýraznější trailer tohoto týdne je ten na Black Panthera od Marvelu. Tuhle tu nejnovější Marvelovku uvidíme začátkem příštího roku a víc jsme k tomuto traileru říkali v samostatném videu tady u nás na kanále. Pokud chcete ten trailer vidět, tak určitě zaměřte k nám na web fandimefilmu.cz. A další novinka je taky od Marvelu. Marvel už připravil celou řadu samostatných filmů, celou řadu týmovek, ale v těch týmovkách většinou převažovali muži. Tu a tam se tam objevila jedna žena, dvě ženy, ale to bylo tak všechno. No a teď na to půjde Marvel úplně opačně. Chystá se totiž týmovka, ve které budou jenom samé ženy. Zatím to tedy není úplně oficiální, ale Tessa Thompson, která hraje Valkyrie v chystaném Thorovi Ragnarok, se vypravila s ostatními hereckými kolegyněmi za Kevinem Feigem, čili šéfem Marvelu, a holky mu prostě řekli: Kevine, budeme točit dámskou týmovku, ať chceš nebo nechceš, jdeme do toho. A Kevin řekl: jo, tak jo, jdeme do toho. No takže tady to máte, šéf Marvelu řekl jo, takže pokud se všechno sejde tak, jak má, tak všechny takový ty dámy, jako jsou Nebula, Gamora nebo právě Valkyrie, uvidíme ve společném dámském filmu. Han Solo dostal svoje jméno, konečně, tedy ne, že by se nějak přejmenovával, pořád je to Han Solo, ale konečně víme, jak se bude jmenovat jeho samostatný film. Ten název zní Solo / Star Wars Story. Pokračujeme tedy ve stejném trendu pojmenovávání, jako to bylo u Rogue One. Tam to bylo taky Rogue One a Star Wars Story. Stále jsme totiž v tom světě bočních antologických příběhů, které doplňují tu hlavní dějovou linii Star Wars. A ještě jednou Marvel, jak se chystá premiéra Thora 3, tak šéf Marvel Kevin Feige musí odpovídat na spoustu všetečných dotazů hollywoodských novinářů. Řeč přišla taky na závěr Avengers 2, ke kterým Marvel překvapivě přetáčel celý závěr filmu, ale jeden klíčový element závěru filmu. Jistě si pamatujete, že v závěru filmu odlétá Hulk Quinjetem, takovým tím letounem kamsi k modré obloze. Ta modrá obloha je v tom filmu schválně. Prapůvodně měl Hulk odlétat vesmíru, jenže v tu samou dobu novináři na internetu začali psát o tom, že je to kvůli tomu, že Hulk odlétá na planetu Sakaar, aby tam prožil příběh Planet Hulk. Jenže to nebyla pravda a Marvel nechtěl, aby si to diváci mysleli. Právě proto tam dali tu modrou oblohu, aby mohli vyvrátit tyhle ty spekulace a dál se mohli rozhodovat o tom, co vlastně s Hulkem udělají. Zajímavé je, že nakonec skutečně doletěl na planetu Sakaar, akorát to nebylo v samostatném snímku Planet Hulk, ale právě v aktuálním Thorovi Ragnarok. A co nejzajímavějšího se tenhle ten týden děje v našich kinech, tak je to komedie Bajkeři, česká divná věc, která je momentálně na ČSFD v černých číslech, takže to opravdu nevypadá dobře. Za mě to až tak příšerné nebylo, ale když si pustíte tady video u nás na kanále, tak zjistíte, že žádná velká pecka to taky opravdu není. A to je z Film News pro tento týden už úplně všechno. Pokud chcete znát víc filmových novinek, tak zaměřte na fandimefilmu.cz, kde jich pro vás chystáme každý den ohromnou hromadu. Pokud vám naopak vyhovuje tato krátká forma, tak se tu sejdeme opět za týden, kdy už pro vás budou připravené další film news. Sdílejte nás, lajkujte nás a jako vždycky zůstaňte napříjmu, protože další videa už se pro vás chystají. Ahoj!